Ahoj, zdravím fanoušky Bohemky, moje jméno je Honza Kuchta. Když dostanu balón za obranu, abych si tam mohl jako naběhnout, a pak když dostanu centr do vápna, tak to si myslím, že je největší moje přednost. Sparta tady je výborná, můžu to srovnat podobnost jako se Sláví. Tady Bohemku jsem za to strašně rád, že se mi to tady povedlo a můžu tady dál být. Očekávám od toho, že mi to ta Bohemka pomůže do dospělého fotbalu, začlenit se do toho kádru. Pak není to prostě, je to cyklus dlouhodobý, není to prostě otázka jedné sezóny, dělají mě s nějakou do budoucna, s nějakou perspektivitou a já se mi to budu jakoby snažit tomu splatit tohleto.